Carp Tour začíná. Stěhování kočovných námořních národů se podobá naše první velká výprava za kapry. Zima byla dlouhá a tak dychtivě pádlujeme směrem k nové sezóně a jsme plně víry, že bude dobrá. První sezení většinou probíhá ve společnosti přátel, se kterými si po dlouhé zimě máme co povídat. Zajímavá lokalita, kterou jsme si vybrali. První vybalování věcí je ještě trochu chaotické, ale v příštích dnech vše dostane svůj rytmus a pořádek. Ještě vše zkontrolujeme a první chvíle odpočinku. Ostrůvek, který jsme obsadili, se zdál být ideálním místem k lovu kaprů na této lokalitě. Je to totiž stará pískovna propojená s velkou řekou a tak lze očekávat, že zde kapři migrují. Pozorně sledujeme pohyb na hladině. Kostky jsou vrženy. A tak servírujeme první porci návnat. První sluneční paprsky přilákaly k vodě i naše ratolesti. Blíží se první jarní noc. Mohutná bouřka doprovázená blesky a silným liákem nám poprvé připomněla kouzlo pobytu v jistém přístřešku. Bouřka utichla teprve k ránu a poslední přeháňky se proháněly ještě za rozbřesku. Je po dešti. První velký test pro naše přístřešky, navijáky, pruty i hlásiče je úspěšně u konce. První ještě nedůvěřivý pohled ze suchého úkrytu. Sluneční paprsky však dávají najevo, kdo bude v příštích hodinách vládnout. Přesto je nejdříve vyslán na průzkum pišta. Vše v pořádku, můžeme ven. Ranní rozcvička patří neodmyslitelně k dennímu režimu, stejně jako každodenní hygiena celého těla.
Neustále pozorně sledujeme hladinu, již třetí den vyčkáváme a zatím žádný náznak toho, že by kapři najeli. Čtvrtý den přijíždí tajemný Hans z Rakouska, znalec mnoha zahraničních revírů, a my ještě netušíme, jak velice nám bude nápomocný. Dlouhé čekání na záběr nám snad zkrátí náhodný potápěč, a tak sledujeme jeho přípravy. Ďábelský nápad nám proběhne hlavou. Co kdyby se kolega mohl porozhlédnout pod dně, jak to s našimi nástrahami vypadá? Prosím, proč ne? A hleďme, jsou netknuté. Pan potápěč nám dává jasně najevo, že naše čekání je marné. A přináší i důkazy. Teď je třeba se rozhodnout. Takže je to zabitý asi. Musíte se domluvit vy, ale já bych přejel, jako co nejdřív. A tak je tento tloušť pravděpodobně jediný, koho by naše počínání mohlo ve vodě zaujmout. Kde nejsou žádné ryby, není co vyplašit. A tak si s chutí dopřejeme první osvěžující koup. Je rozhodnuto. Poslední společná večeře a náš Carp Team se dělí. Část zůstává, druhá bude operovat na řece. Mobilem zůstaneme v kontaktu. Já si sedu tady. Takže ahoj. Hrouši, ty jsi tady zapomněl ty fazole a to. Jo, tak je propláchni a přivez je na počeplíce. No jo, je no. Pepíku! Ani následující dva dny nepřinášejí změny, avšak počasí nám přeje. Ani na řece se prozatím nic nepohlo. Naše nástrahy leží netknutě na dně. Snad to takzvaný panáček či pop-up změní. Konečně je třetího rána na řece čekání prolomeno. Vychutnejte si první velký souboj.
to je požitek. Panáčku je připsán první úspěch. I Pišta se raduje. Tak, kolik pak má? Byl to ojedinělý záběr, nebo nastal konečně průlom? Poledňák nás utvrzuje v tom, že štěstí je konečně na naší straně. Zdolávání druhého kapra si přece jen můžeme trochu lépe vychutnat, když už z nás spadla nervozita prvního úlovku. A tak se klidně opřeme i víc do 2,5-librových FBCček. Tento kapr patří pravděpodobně do jiné váhové kategorie. Tak to tu ještě neviděli. Teď rozvahu, ještě není dobojováno. Tak bojuje říční kapr v plné síle. Kapři jsou opravdu při chuti a tak volí většinou kombinaci dvou kuliček. Jednou rukou to asi nepůjde. To bys musel mít ocelové paže. Tak to vypadá na nový osobáček. Před fotografováním následoval další záběr a tak máme opravdu plné ruce práce. Hezky, hezky zapádlo. Tak, jdeme na druhý. Někdy se podaří pěkný úlovek i našim štědrým sponzorům. Tento mladý muž má šedivé vlasy jistě ze svých svěřenců a nakonec ho nafilmují bez hlavy. No to se nedělá, pánové. Zatmí, protože my jsme strestali s toníkem Johnnyho Walkera. V malé pauze mezi záběry okamžitě informujeme ztracené vlastence na pískovně. A nemusíme je dlouho přemlouvat. A
Ani kolegové nemusí dlouho čekat na první záběr. Opravdu se daří. Tak to vypadají šťastní kapraři. Měříme, pouštíme. I další dny nám přinesly bohaté úlovky a tak můžeme při následujících záběrech pouze konstatovat, že se nám jaro velice vydařilo. Jeden šup je hezčí než druhý. Aha, kde? Tam někdo musí. Co se zapíná? On. Na kluky, jo? Já do blesku to teďko? Ne. Máš vypnutý. No, takhle pak je předsadíme, jo? Ale až budeš, až někdo bude fotit. Tak fotit aspoň ti takhle zde, no, takhle dobře. Každý si bude chvilku mrskat. Ty se ten krásný zdravý. Nádherní dva špíglové. Vyvejš. Pěkný double. Jaro uteklo jako voda a přišlo léto. Rozhodli jsme se vyzkoušet lov kaprů v silném proudu, jak nám to poradili němečtí kolegové, kteří mají s říčním lovem veliké zkušenosti. Kapři se v jasných letních dnech zdržují v proudné prokysličované vodě. Připadalo mi to zprvu neuvěřitelné, že by se kapr zdržoval ve velikém proudu. Ale první záběry nás přesvědčily o pravdivosti tohoto tvrzení. Nechme si tohoto kapra na pozdější chvíli. Záběr přišel již 4 hodiny po vnadění a tak se západem slunce námi zvolené místo ještě provnadíme.
U břehu se nachází takzvaný vracák, a tak umisťujeme naše nástrahy přímo ve zpětném proudu pouze několik málo metrů od břehu. Tolik diskutovaný úplněk. Co přinese nám? A co nám připraví následující den? Krátce poté, co se zvedl ranní opar, přišel první záběr. Kapr využil obratně silného proudu a tak je zdolávání dvojnásob vzrušující. Dobře. První kruhy na hladině prozrazují, že se nejedná o žádného obra. Ale další výpad směrem na koryto nevypadá taky špatně. Jako počkej, ještě si odběrá tím chvíličku. Míšiku. Tento výpad byl ale opravdu poslední a již nyní víme, že pro Tannin Fish místní kapři akceptují. Pěkný lisec končí v síti a dává nám velké naděje v příští hodiny a dny. Mohl být možná trochu vyšší, ale spokojenost je přesto na naší straně. No, a vy můžeš zvednout? Konečně si můžeme vychutnat ranní kávu. Ale ne na dlouho.
Jako hlavnímu kameramanovi se mi podaří málo kdy dostat se před objektiv a o to vzácnější jsou záběry ze zdolávání kapra. Že to bude můj životní, v této chvíli ještě netuším, ale jeho tah je urputný. Všichni již pochopili, že nehrají žádné divadýlko, a tak bude jistější dostat se nad kapra s člunem. Zatím stále udává kapr směr jízdy. Dvoulibrový Mosela Protective v plné akci. Kapra nelze odlepit ode dna. Ocasem tluče do vlasce. Konečně jsem děj událostí otočil. První velký závar na hladině. Tak se ukáž. Půjde na poprvé? Jo, perfektní. Teď si to uvědomuji. Pěkně nás povodil. Big mama nebo big tata? Dvoulibrový prut urotíká hoši. Ještě nelze zcela odhadnout jeho váhu. Má přes 20? No, tady si strany musíš mluvit. Ty fako. Podle všeho ano. Thank you.
ještě ti vezmeme míru, příteli. 98, dost dobrý. 99, 98, no, dobrý. No, 9. Ne? No. Tak, gratuluju. Čím to vážíš, tady ty kroužky, víš? Ne, za ucha. No, tak se ukaž. Jo, 21,5. 21 bez saku, no. Nový osobák a v našich vodách zcela jistě životní ryba. Vraťme se k listci ze včerejšího dne, kterého jsme vám neukázali. Čekali jsme na lepší světlo k focení. A tak vám můžeme nyní ukázat nádherný pár šupy 21,5 a špígla 16,7 kg. Hezky. Pojď nám blíž, jo? V závěru zdolávání nás již doprovázelo hřmění přicházející bouřky a tak rychle do suchých přístřežků a spokojeně usínáme. Všeobecně vládne názor, že kolébkou moderní kaprařiny je Anglie. V letních měsících, kdy teploty dosahují rekordních hodnot, je to se záběry kaprů špatné. A tak máme dostatek času se této otázce věnovat a studovat různé odborné materiály. V jednom takovém časopise jsme objevili náznak toho, že by mohly stopy vést k našim východním sousedům. Okamžitě vyrážíme, abychom tyto indicie prověřili. Jsou zvolány veškeré kapacity. Já říkám, no to snad není možný. Na zmiňované místo jsme jeli celou noc. V ranních hodinách jsme konečně dorazili na první místo, které by tajemství mohlo odhalit. Velice mystické. Zaříkávají snad slovenští kolegové těmito ohníčky rybářské bůžky, jako jsme to viděli u pygmejů na Nové Gvineji? Stano, nejznámější slovenská kapacita na lov kaprů, nám toto okamžitě vyvrací. Ty ohníčky používáme k tomu, abychom odehnali do černé komáry, tedy falešná stopa. Okamžitě spouštíme člun na vodu a vyrážíme sbírat další důkazy. Ale můžeš si ty pruty, to vypadá docela pěkně mílo, z druhý ze spoda jako. Děvín a soutok Moravy z Dunajem na nás působí velice mysticky. A věříme, že konečně nějaké náznaky původu moderní kaprařiny na Slovensku najdeme. A opravdu, nacházíme veliká hejna kaprů, kteří jsou právě ve tření. Toto místo nás utvrdilo, že velcí kapři na Slovensku jsou. K dalším výzkumům se ale nehodí. Pokračujeme na další revír, který by na tuto zakletou otázku mohl odpovědět. Sluníčko již stojí vysoko, když jsme dorazili. Správná expedice nezná překážek, cíl je jasný. Kdo poprvé použil klovu kaprů, bojlí. Která expedice zvítězí v tomto závodě s časem? To bude matros, to bude matros.
To bude matros. Jedno je nám jasné již nyní. Kořeny sportovního rybolovu jsou na Slovensku hluboké. Jaké to štěstí? V nenápadném rybáři poznáváme uznávanou kapacitu v lovu kaprů a ten nás naštěstí také okamžitě poznal. Bez váhání nám předává recept na výrobu bojlí, který se v jejich rodině předává z generace na generaci. Zároveň nám ukazuje směr, kterým se máme vydat. Druhý kolega nám směr nálezu potvrzuje. Jsme již celý nedočkaví. Obrátíme veškerá tvrzení Angličanů na ruby? Místo okamžitě důkladně prozkoumáváme z vody i ze břehu. A skutečně zanedlouho nacházíme první náznaky zašlé rybářské civilizace. Multifunkční posedy, které si již tenkrát rybáři k lovu velkých kaprů zhotovovali. Spojovali sedačky a rodpody v jeden celek. To, co jsme původně považovali za mohyly kaprařů padlých v boji, se za chvíli ukázalo jako opravdová senzace. Neuvěřitelné. Již tenkrát používali přístřešky, opravdové bivaky a jak se na dobu kamenou slušelo, byli z kamene. Spokojeni svými nálezy spěcháme tuto zprávu předat zbylému světu. Potkáváme však další světovou kapacitu v tomto oboru. Při svých archeologických pracech zde uvízl a přislíbil, že když jej vytáhneme, něco nám ukáže. Neváhali jsme tedy. Studuji tuto lokalitu již dost dlouho a přišel jsem k závěru, sděluje nám, že kamenné přístřešky jsou používány ke skladování brambor a recept, který jste obdrželi, jsem také měl možnost vyzkoušet a pokaždé z toho byly pouze halušky. Musíme mu dát bohužel za pravdu a pokračujeme zklamání v pátrání. Čas určený k výzkumu tohoto fenoménu se nám neúprosně krátí a tak si od této poslední lokality slibujeme konečně pádné důkazy. To, co jsme původně považovali za plovoucí ostrůvky, se později ukázalo, že jsou další maskovaní kolegové z Maďarska. Okamžitě jsme se dali do otevřené diskuse. Kolegové nám sdělili, že jsou uprostřed prací na dokončení doktríny lovu kaprů metodou chyť a pusť v zemích východně od Dunaje. Svou studii uzavřeli slovy. Zklamaní z neúspěchu se vracíme domů. Uprostřed cesty nás zastihne ohromující zpráva, že byl nalezen materiál, který dokazuje původ lovu na bojlí u nás v Čechách. A opravdu následující záběry dokazují, že již začátkem tohoto století se u nás uskutečnily první pokusy s bojlí. Ostatní kolegové zprvu nevěřícně kroutili hlavami. První pokusy nebyly vcelku zdařilé. Ale účel světil prostředky. Samozřejmě se ostatní rybáři domáhali okamžitě receptu. Dalším důležitým důkazem našeho tvrzení je i tento dokonalý swinger. Jak dokumentuje tento záběr, používali naši předci již karpsak a zároveň praktikovali metodu chyť a pusť. Spokojeni se svou prací se vracíme na naše oblíbené místo na řece.
Léto skončilo a přicházející podzim se ozval jak jinak než deštěm. Blíží se vrchol sezóny a tak se chystáme na přátelské setkání se zahraničními kolegy. Kapraři jsou velice zvědaví a společenští a tak jim v návštěvě a rozhovoru o kaprech, který nazýváme Carp Talk, nezabrání ani nepřízeň počasí, ani ledová voda. Déšť, který nás bez tak doprovázel po celé léto, jako by nás chtěl v omeze uvěznit na zbytek sezóny. Přesto jsme ještě několik zajímavých úlovků zaznamenali. Patří mezi ně zajisté i tento americký sumeček, který se málem udusil rybím bojlí o průměru 20 mm. Dlouhotrvající deště nakonec řeku přikalily a následně i zvedly hladinu. Nastala tedy nucená 14-denní pauza. Řeka se vyčistila ve správnou chvíli. Je podzim a společně s kolegy zahraničních karp týmů chystáme velkolepý závěr sezóny. Je to jeden z mála okamžiků v rybářském životě, kdy si s kolegy můžete vyměnit zkušenosti. A tak představme Sportex Slovakia. Carp Team Jizera, Čechy. Carp Team Most, Čechy. Na vodě a na břehu. Carp Team Mozilla Germany. Carp Magazin Karpfenszene Germany. Výměna informací o zahraničních revírech a vlastních zkušenostech patří k lovu velkých kaprů, protože toulky za velkými kapry neznají hranic. Podzimní dny se krátí a tak není divu, že většina záběrů přichází za šera či za tmy.
Carp Team Most. Tak, plav. A protože to bylo tak hezké, za několik málo okamžiků znovu. Ten patří k té lepší sortě. Němci drží pohromadě. Karpfenscéne a Mosela. Catch and release se tato metoda nazývá v Anglii. A nyní jednotlivě. Opět Karpfenscéne. Český kapr potěší svoji šlechtěnou formu. Opět boduje Mosela. Ten ale spolikal mušlí a jako zákusek Mosela Protamin Boilí. Všimněte si měkké podušky, na kterou kolega z Mosely svůj úlovek s láskou pokládá. Ještě pár fotografií z Čech na památku. Zurücksetzen se to řekne v němčině. To nejlepší na závěr. Carp Team Jizera. Česky chyť a pusť. Sportex Slovakia. Chyť a pusť se to řekne aj slovensky.
nádherný týden, na který budeme všichni rádi vzpomínat. Podzim to ale dokáže i jinak. A Omega se nám po několik dnů stává domácím vězením. Stany se pomalu utápějí v bahně a s nimi i naše víra v poslední záběr. Píp, že by přeci jen? Asi pouze přejezd. Planý poplach. Když už stromy opouští poslední listí a raní jinovatka nám hlásí příchod zimy, pak je konec sezóny na našich vodách neomylně za dveřmi. Plynové sluníčko nám dá na chvíli pocit tepla, ale na další výlety již nemůže být pomyšlení. A tak by náš příběh těmito záběry mohl vlastně končit. Proč ale končit, když dnešní kaprařina nezná hranic a cestou za opravdovým sluníčkem si můžeme sezónu prodloužit? A opravdu, vítá nás počasí podobné našemu babímu létu a zajímavý revír neznající zázračné kuličky. Jak jsme v úvodu naznačili, vděčíme za tento revír Hanzovi, znalci zahraničních revírů. Přátelští lidé, vášniví rybáři, jiná země, jiné zvyky. A tak si letos opravdu naposledy ohříváme pravý maďarský guláš a čekáme příští okamžiky. Naposledy nahazujeme naposledy sekáme naposledy dobrždujeme kapra. A naposledy si vychutnáme akci prutů. Možná i naposledy poléváme kapra. A asi i opravdu naposledy fotíme. Letos naposledy pouštíme. Thank you.
naposledy slavíme úlovek. Je to poslední noc v bivaku a poslední káva pod širým nebem. Nyní budeme mít dost času celou sezónu zrekapitulovat. Naposledy budeme otvorem v bivaku sledovat hvězdy a naposledy si něco pěkného necháme zdát. Měsíček je opět v úplňku, jako tenkrát na řece, a tak nám letos naposledy nasvítí naše pruty. O čem pak se rybářům zdá? O nekonečné jízdě. Nebo o přepadení ostře sledovaného velkoskladu z bojlí. Nebo se ve snu zjeví kapitální kapři z dalekých, neznámých revírů? A nebo je to líbezný zvuk carp soundrů, který je ve snu doprovází? Jardo! Prosím tě, já jsem měl záběr, mohl bys mě zalít kafe? Karouši, prosím tě, já jsem měl záběr a vaří mě voda na kafe, pojďme to prosím. Posuďte sami, zda tento příběh byl snem anebo realitou. Příběh, který jste měli možnost zhlédnout, je z části smyšlený, z části pravdivý, tak, jak to v rybářském životě bývá. Byl natočen podle skutečných událostí, které se odehrály v roce 1998 na našich slovenských a maďarských revírech. Každý rybář sní o kapitálním úlovku. V následujících snímcích uvidíte kolegy z kapry o váze 32 kg šupináč, o váze 37,3 kg lisec. A na tomto místě se můžeme zeptat, splnil-li se vůbec s těmto kolegům jejich sen o kapitálním úlovku, anebo kde je vůbec hranice dosažitelného. Tímto chci poděkovat a zároveň gratulovat Kristianu Baldemajrovi za poskytnutí těchto exkluzivních záběrů z úlovení kapra, který zároveň znamená současný světový rekord. Jsem rád, že vám, vážení diváci, mohu prezentovat tyto záběry jako prvním na světě.
Nový světový rekord. Christian Baldemeyer a jeho lisec 37,3 kg. Jezero Raduta, Rumunsko. Thank you.